Zmapovat svou literární tvorbu se rozhodla v prostorách zámeckého klubu v Hlučíně paní Anna Malchárková. Tento průřez jejím dílem proběhl formou besedy, na jejímž konci očekávala autorka i dotazy. Jsem v knihovně po dlouhé době tady v Hlučíně, takže udělám takový průřez s tvorbou. Jsme si připravili besedu s paní Annou Malchárkovou, představí nám svoji tvorbu a zaměří se na svoji nejnovější knížku Zahada kamenného světka. A tam očekávám asi velkou diskuzi okolo toho, okolo této knížky. Ta kniha rozpoutá nějakou diskuzi, poněvadž hodně lidí, nebo ty příběhy jsou tak podobné tady těm lidem na Hlučínsku, že se skoro každá rodina tam pozná. Díky výběru hostů jsou tyto besedy velmi oblíbené a navštěvované. A tak tomu bylo i teď. Paní Malchárková patří mezi lidi, kteří jsou velice žádanými autory u nás, takže i beseda má vysokou navštěvnost. Snažíme se celkově vybírat besedující, o které je veliký zájem. Spisovatelka paní Malchárková se těšila zejména na zpětnou vazbu v souvislosti se svou nejnovější knihou. Začnu asi od toho prvopočátku a na tu poslední knížku si asi udělám víc času. Tato publikace, Záhada kamenného světka, byla rovněž připravena k prohlédnutí. Autorka u každé knížky stručně připomněla její obsah. Pohotově reagovala na podněty posluchačů a tím je zapojila do besedy. Budu čekat dotazy. A debata přijde, počítám, poněvadž beseda je od toho besedovat. Čtenáři si pro tituly od besedující autorky mohou přijít do městské knihovny, ale z důvodu velkého zájmu si ji možná neodnesou domů i hned. V knihovně máme všechny knížky od paní Malchárkové, samozřejmě i tu nejnovější, jdou z ruky do ruky, jsou na ně neustálé rezervace, takže jsme jich museli koupit několik, jsou velice oblíbené. Z Hlučína Radana Doležilová. Psala to, co mě nezajímalo.